HR, můžeš už jako začít, bych se těch cvičení vůbec nebál, to mohl být asi konec, ne? Čus, tady Sámo, vítejte u dnešního videa. Dneska se spolu koukneme na takových 5 tipů, jak se stát lepším lyžařem. Tak jdem na to. Tip číslo 1, volba správného svahu. Když se na to koukneme z hlediska toho, jakou máte úroveň, tak když budete nějaký začátečníci, tak budete jezdit spíše na nějakých plackách, po případě modrých sjezdovkách. Když už na tom budete líp, budete dávat nějaký smykaný oblouk, tak pro vás je vhodnější nějaká červená sjezdovka, lomeno nějak ta modrá. Když budete borci, který umí jezdit karvenka řezaný oblouky, tak budete nejspíš volit nějaký tyhle ty červený až černý sjezdovky. Ale když se koukneme na to z toho hlediska, jak se zlepšit a být tím lepším lyžařem, tak bych volil tam tu sjezdovku, která je pro vás hodná v tom stylu, na který jste schopný se líp zlepšit. Pokud jste schopný sjet tu černou, OK, ale pokud jste schopný se zlepšit jenom třeba na tý modrý, tak jezděte tam a trénujte tam. Až uvidíte, že jste si 100% jistý, jezdíte carving prostě brutální na modrý sjezdovce, tak bych se posunul o levo blíž a takhle jste to zvyšoval, jo? Že nejde o to, že jste schopný jako tu sjezdovku sjet, ale abyste byli schopný se na ní zlepšit. Takže to znamená, když pak si budu vybírat třeba areál, v jakým jezdit, a bude tam, já nevím, červená sjezdovka, bude 90% červený a kousek bude jenom mírnější, kde vy byste byli schopní jako trénovat a posunout se, tak to asi není úplně areál pro vás. Jo? Takže i když si vybírám nějaký ten kopec, kam zajet na lyže, tak se kouknout, co tam je za sjezdovky a jak vypadají. Letadla, kazajky, semafor, Superman. To máme lyžařská cvičení, takže tip číslo 2 jsou lyžařská cvičení. Za mě to je velice důležitý tip, protože tenhle ten tip, tyhle ty cvičení vás jsou schopný fakt v tom lyžování posunout dál. Jo, ať už z toho hlediska, jestli se chcete zaměřit na nějaký větší zalomení nebo orientaci ramen z kopce nebo větší zahranění, anebo z toho hlediska, jaká jste úroveň lyžaře, protože amatéři budou dělat asi trošku jiný cvičení než nějaký top závodníci. Jo, to je i to, co se s tím trošku pojí. Pokud jste pokročilej lyžař, tak bych se těch cvičení vůbec nebál. Prostě asi si říkáte, já tady budu dělat nějaký cvičení, bude to vypadat divně, lidi na mě budou koukat, ale prostě říkám, i ty závodníci to dělají, i ty pokročilí lyžaři, když chcete nějakou tu věc fakt zlepšit, tak tomu musíte dát ten čas, jo. Klidně, když budete lyžovat na, já nevím, 5 hodin, tak z těch 5 hodin ty 3 hodiny prostě hrotit ty cvičení furt dokola a uvidíte, že když budete druhý den, tak ta změna tam fakt bude. Takže za mě vůbec se toho nebojte, jak jsem říkal, a zkoušejte ty cvičení. Za třetí, lyžařské vybavení. Samozřejmě, když chcete posunout ten svůj level lyžování výš, tak musíte i dbát trošku víc na to vybavení. Jo, pokud jezdím smíkaný oblouk, tak asi nemusím moc řešit nějak ty hrany a ty lyže, ale když se chci posunout dál, jezdit pěkný carving, rvá to někde prostě na prudkém kopci, tak se musím začít o ty lyže víc starat. To znamená mazat si je, brousit si, aby byly ostrý, aby vám držely a abyste v nich měli hlavně jistotu. Ta lyže vás musí prostě poslouchat tak, jak vy budete chtít, a pokud nebude správně připravená, tak nebude dělat ta lyže to, co chcete. Další věc, která je hnedka nad lyžema, jsou lyžáky. Samozřejmě, když budete lyžovat víc a někam to chcete víc posunout, tak si nejspíš budete kupovat pak tvrdší lyžáky, protože do toho budete schopný dávat víc síly. Takže na lyžáky bych se taky zaměřil. Je to možná i taková, je to prostě to vaše spojení
toho těla s těma lyžema, takže ty jsou fakt důležitý. S tím, že to začnete i víc krosit na těch třeba černých sjezdovkách, tak se pojí i to, že budete jezdit rychlejc a budete jezdit ve větším extrému, takže bych dbal určitě i na větší bezpečnost, to znamená koupit si nějakou lepší, kvalitnější helmu a i třeba nějaký prostě ochráničovaný rukavice. Jo, protože pak, když jedete, fakt to jako položíte, dáte si třeba ruku na sníh, což se všem lyžařům líbí, že jo, si pohladit ten sníh, tak když tam nemáte ten chránič a narvali byste to prostě do zmrzlý sjezdovky, no tak to je prostě o to si zlomit prsty. Takže zvýšit úroveň toho lyžařského vybavení znamená starat se o lyže, pověnovat se lyžákům a bacha na tu bezpečnost. Tip číslo 4, zvýšení fyzické kondice. Jak jsme se tu furt bavili o tom, že budeme jezdit ty větší extrémy, tak samozřejmě je dobrý se na to nějak připravit i někde v suchu. To znamená, když chci jezdit prostě pecky na černý, tak musím asi něco trošku naposlovat na ty nohy, nebo musím prostě mít na to dech, to znamená mít prostě trošku fyzičku, jo. Chce to i, čím prostě chcete líp jezdit, víc jezdit, tak tomu taky musí odpovídat ten váš fyzický stav toho těla, protože když na to nebudete mít sílu, tak vám hrozí prostě to, že se zraníte někde, vám to prostě ulítne, už to třeba nevydržíte tu zatáčku, protože na to nemáte sílu. A je to i hodně jako spojený s bezpečností, jo. Když na tom budete líp fyzicky, tak se vám ty lyže budou líp ovládat. Takže pokud chcete zvýšit ten svůj level lyžování, tak musíte i zvýšit ten svůj level fyzický kondice. Tip číslo 5, trenér a instruktor. To znamená, když si nebudu s něčím vědět rady, nebo chci ten svůj lyžařský skill zvýšit rychlejš, tak bych si najmul trenéra nebo instruktora. Protože tyhle ty lidi jsou schopní za prostě ten jeden trénink vám to říct spoustu a spoustu poradit. Vy byste třeba na ty věci, co děláte špatně, přicházeli hrozně dlouho, hrozně těžko by se vám pak třeba vymýšlo, jaký dělat ty cvičení, abyste to opravili. Když budete mít tyhle ty lidi, oni vám řeknou, děláš tohle špatně, dělej tohle cvičení, to tě opraví. Prostě jsou schopní vám to celkem efektivně říct. Když se pak koukneme na to, jaká jste úroveň lyžaře, tak samozřejmě pro nějaký začátečníky bude asi spíš ten instruktor, pro nějaký ty top pokročilý bude spíš ten trenér. A vůbec bych se nebál i těch peněz, protože vlastně je to pro vás investice do toho, jak se vám pak bude komfortně lyžovat. Jo? Prostě ty lidi jsou vám za takhle krátký úsek schopni říct to, co vy můžete trénovat pak celou zimu. A takový bonusový tip, jak se stát lepším lyžařem, bude i to se chovat na tom kopci nějak adekvátně, jo? To znamená prostě nejezdit nějak nebezpečně blízko u lidí, nikoho zbytečně neohazovat, nejezdit prostě šusem se zďákem dolů, když se mi takhle vrklaj lyže prostě pod nohama, vím, že mě to každou chvíli může chytnout, nestát prostě někde pod hranama, protože tam někdo může přiletět, srazit vás. Takže dávat i na těch sjezdovkách pozor, ať se tam máme všichni líp. A to je pro dnešek všechno. Měli jsme to dneska takový víc povídací, ale zas trošku na zamyšlenou z jiného soudku. Takže pokud byste chtěli nějakou online pomoc, určitě mrkněte na náš Patreon, sledujte náš Instagram, lajkujte, odebírejte, sdílejte a vidíme se příště. Čus!